Hošku, už to děláme, vole. A ono děláte, vole. Cože? Nějaká varská. Protože mám nějaký bugy, vole. Pořád se to seká. Bere, pojď, piču, nebo já. Mojí koleno, vole. Pičo nám, vole. A to se nedělá kolenem. Já už jsem tohle dělal dneska tady dopoledne, vole, to neživ, vole. No tady jsme byli od 9, to tady nedělal, vole. Tady to jediný, co jsme na... A chápeš, že tamhle se už od 9 dělalo dřevo. Teda takovýhle pičo, mrtky velký, vole. Je to už je, vole, jdeš na něho. To budu držet z druhé strany, zajíci, vole. Pojď to tady držet. Tady to Big Brother se trochu přiostřuje tu. Dělají to ještě lidi, že si nevíte, vole. Ty se má, vole, nohu pičo jak Superman, nebo já nevím, vole. Máš na ruce, jo, když tam. Do prdele, vole. Kopni ne, to už dáčminy normálně na oboku, vole, to kopni. Tady nedrž to, kurva. Taková souška, vole. A čtyři to musí. Ty vláčíš jak čurák, ty vole. Se koukej, tak to řekněte vy čuráci, vole. To je blbá pila, to je jasný. A myslím, že to pilou nebude.